večer, dámy a pánové, děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Je Mikuláše a možná, nevím, jestli jste mě poznali vůbec, a jestli jste mě poznali, jestli jste si všimli, co je na mě zvláštního. My jsme se totiž rozhodli dát vám jako takový dárek Mikuláši, že mě dneska hodně nalíčili. Takže vypadám mladoučkej, zdravoučkej a čiloučkej. Vůbec to moje, ten můj tým se tím zaobírá, že stárnu na rozdíl od nich a že je třeba s tím něco dělat. Já se tomu zatím bráním, byly tady návrhy na to malovat mi obočí. Ty radikálnější zástupci mě chtěli natahovat držku dokonce. Nebojte se, já zatím odolávám, ostatně, jak já říkám, vemte baseta nebo takový psa, natáhněte mu držku a máte z něj góly, že jo, takže no, to nejde. A protože Mikuláše, tak vás taky nehodlám obtěžovat nějakýma poznámkama k naší politice. Místo toho jsem vám vybral velmi krátký vtip, který jsem se dočet, že byl na pánských záchodcích. Aby jsme byli lidoví. A na tom pánském záchodku někdo napsal: miluju tě, Jiřino. A někdo druhý potom napsal: tati, tady těžko odpoví, ty idiote.